milé děti, chtěla bych vás pozvat na jedinečnou akci a ta se jmenuje Křest knihy Letem světem do pohádek a nebo Pohádkový svět 2B. Je neuvěřitelné, že co jsme všechno dokázali, i přes překážky, které z nás během roku potkali, jsme zvládli. Tak těmito slovy zahájila třídní učitelka neúplně standardní den ve své třídě. Paní učitelko, co vlastně u vás ten dnešní den znamenal? Tak tento den byl velmi významný, protože jsme křtili knihu, kterou jsme si sami vytvořili. A byla to vlastně celá spolupráce třídy 3B. Vy jste vlastně křtili knihu, kterou jste si sami vytvořili, to se nestává každý den? Ano, bylo to v rámci projektu. Jako třída 2B, ještě vlastně minulý školní rok, jsme se jmenovali Večerníček a pohádky nás doprovázely celý tento minulý školní rok. A v rámci tohoto školního roku jsme se rozhodli, že si zahrajeme na spisovatele a spisovatelky a vytvoříme si vlastní knihu. Jak to děti vlastně přivítali nebo jak spolupracovali? Děti, některé byly nadšené, některé méně, ale spolupracovali skoro všechny děti. Vzhledem k tomu, že ten rok byl poměrně těžký, určitě museli spolupracovat i rodiny. Jak to bylo tam? Ano, určitě. Tím bych chtěla poděkovat všem rodičům, kteří mi zasílali pohádky, které e-mailem, abych nemusela všechny ručně přepisovat. Takže spolupráce byla, dá se říct, vynikající. Že ta součinnost nesla své ovoce, dnes jste pokřtili knihu, vy jste měli v podstatě kmotra. Ano, pozvali jsme paní ředitelku, která se stala kmotrem naší knihy a ujmula se křtu. Takže než si budeme povídat o tom, jak jste vlastně tu knihu dnes pokřtili, povězte mi, co bylo jejím obsahem. Že kniha se jmenuje Letem světem do pohádek aneb pohádky 2B. A obsahem této knihy byly pohádky o zvířátkách, o lidech a věcech, které jsou kolem nás. A doplnili jsme je i vlastními ilustracemi. Těch ilustrací, vy jste říkala, že jste měli poměrně hodně, takže jste museli přebírat. Ano, bylo to velice těžké vybírat, dá se říct, v uvozovkách nejlepší práce, protože každá kresba byla nádherná, takže... A každé nezveřejnění přijde líto? Ano, určitě, musela jsem vlastně selektovat. No. Děti ale pochopili určitě, výsledek vypadal, že se dětem líbí. Jak vlastně vy vnímáte teď reakci dětí? Myslím, že mají velikou radost a vlastně cílem všeho bylo, aby děti četly hodně knihy, aby měli vztah ke knihám a aby měli památku na celý život. Tak památku určitě mít budou. Co se týče toho vztahu, už vlastně jste zaznamenala tím, že jste vlastně rok tvořili, jste měli problém, že to trvalo déle, než jste si předsevzali, ale už se nějakým způsobem vyprofilovali čtenáři? Ano, mám tady několik dětí, kteří opravdu čtou pilně a přečetli knihy třeba i Harryho Pottera. Takže to se dá říct, že vlastně tady je velký úspěch. V tomto věku určitě ano. Dá se říci, že naši vrstevníci mývali čtenářský deník, to určitě každý zná. Je to pořád nebo už je to jinak? Ano, my stále pokračujeme ve šlépějích vlastně za našeho dětství, takže máme svůj čtenářský deník a každý měsíc mají přečíst tedy jednu knihu. Tato škola poměrně pravidelně spolupracuje i s rodičskou knihovnou. Pasování do klubu čtenářského určitě není výjimkou i pro vaše děti? Určitě ne, spolupracujeme tedy s knihovnou, děti chodí do knihovny a mohu pozvihnout i to, že rodiče kupují knihy pro své děti během roku, nejenom na Vánoce. Takže možná, že i pod stromečkem nějaká knížka se objeví? Určitě, myslím, že z naší třídy si plno dětí přeje knížku.
máme před sebou ty nejkrásnější svátky vánoční. Můžete popřát dětem, už jste určitě popřála. Takže dětem svým jsem už popřála, teď bych ráda popřála všem divákům a hlavně rodičům, které jsem nemohla vidět na třídních schůzkách. Přeji krásné Vánoce, hlavně hodně zdraví a pohodu a klid. I vám, mějte se krásně. Děkuju, nashledanou. Ahoj. Nyní jsme pokřtili knížku ve třídě 3. B a protože je dnes poslední den ve škole a blíží se Vánoce a my je samozřejmě také u nás ve škole slavíme, tak pojďte, půjdeme se podívat, jak to vypadá třeba v 1. A. Takže jsme u 1. A a já zkusím se podívat, co se tam děje. Dobrý den, děti. Dobrý den. No tady jsou ale krásné perníčky a jak to tady nádherně voní. Kdo to vyráběl? Kdo vyráběl perníčky? Zvedne ručičku. Vy všichni jste vyráběli. No vy jste ale neuvěřitelně šikovné děti. A co pak to držíte v té ručičce? To jsou svícínky. A koukám, že tady byl někdo hodný. Tady bude nějaké překvapení. Všechny děti byly hodné, tak si všechny děti zaslouží malý dárček. Takže paní učitelko, já se zeptám, co všechno jste dneska dělali, jak jste ty Vánoce slavili? Tak my jsme si s dětmi připravili vlastně výrobu svícnů, aby měli doma na vánoční stůl nějakou vlastnoručně vyrobenou výzdobu. Pak jsme ozdobili perníčky, takže se mohou doma pochlubit zase tím, jak jsou šikovní. Povídali jsme si o všech tradicích, které nám Vánoce připravili. Děvčata si zkusila hodit pantoflí ke dveřím. Dokonce tady máme 4 budoucí nevěsty. Holky, které jste nevěsty, kterým se podařilo. Tak, 4 budoucí nevěsty máme. Také jsme si třeba pouštěli skořápky, lodičky, pozorovali jsme, jak se nám k sobě přibližují, oddalují. No a všechny ty tradice, které k tomu patří, jsme prostě zvládli prodiskutovat. Tak to je krásné, toho jste zvládli skutečně velice hodně. Já vám tedy ještě jednou přeji, byť jsem tady byla vlastně před chviličkou, se na vás podívat. Krásné Vánoce. Popřejte i rodičům a ať se vám moc a moc v tom roce 2021 daří. Takže mějte se fanfárově. Naschledanou. Naschledanou. Nyní jsme měli tu možnost se podívat, jak vypadají třeba Vánoce u nás v prvních třídách. A já využiju tento prostor proto, abych vám, vážení rodiče, žáci, žákyně, ctěný pedagogický sbore, správní zaměstnanci, zkrátka přátelé školy, přeji vám, aby vám v novém roce 2021 nechybělo zdraví, přeji hodně štěstí, pohody, spokojenosti a také přeji nám všem, aby situace, která v současné chvíli je a my stále nosíme roušky, aby nás posléze opustila a abychom tuto situaci brali jako výzvu a ne jako nějaké utrpení. Věřím, že společně to zvládneme a přeji nejenom vše nejlepší do nového roku, ale samozřejmě také šťastné a pohodové Vánoce. Děkuji vám.